Ahoj všichni, vítejte u rozboru testu z českého jazyka a literatury k přijímacím zkouškám na nečisto od společnosti Si přijat. V tomto videu si společně projdeme jednotlivé otázky a ukážeme si, jak měly být správně řešeny. Takže pokud máte po ruce svůj test, pojďme se společně pustit do rozboru a zjistit, kde jste uspěli a kde je naopak ještě prostor na zlepšení. Tak a začínáme postupně, takže se jdeme podívat na dva výchozí texty. K úlohám 1 až 4. Text 1 je tedy textem básně a v textu 2 máme uvedenou definici anafory, se kterou potom se setkáme v některém z těch úloh. Takže jdeme rovnou na jedničku. Rozhodněte o každém z následujících tvrzení, zda odpovídá textu 1 nebo ne. Takže v jedné jedničce se píše, že se jedná o ukázku literatury věcné. Tak, nejedná se o ukázku literatury věcné, ale naopak o ukázku literatury umělecké. Literatura věcná, ta má spíš tendence o něčem informovat, poučovat, takže setkáme se s ní třeba v rámci encyklopedií, slovníků nebo třeba i učebnic. Takže v tomhle případě se tedy jedná o literaturu uměleckou, to znamená, že to tvrzení není pravdivé. Tak jdeme na tu dvojku. Podtržený verš se rýmuje s bezprostředně následujícím veršem, navíc mají tyto dva verše stejný počet slabik. Tak, jenom pro zopakování, jeden verš je jeden řádek a má se rýmovat s bezprostředně následujícím veršem, to znamená hned s tím veršem pod ním. Tak a rým najdeme vždycky na konci těch veršů, takže těžkého, co pláče, hazardního hráče, takže ano, tam se nám to na konci rýmuje, pláče hráče. A teď ještě jdeme teda spočítat počet slabik v jednotlivých verších. Takže bylo tu však něco těžkého, co pláče, takže já jsem napočítala 12 slabik. A ten druhý verš, byl to stín a smutek hazardního hráče. Taky 12 slabik, to znamená, že to druhé tvrzení je pravdivé. Tak jdem na trojku. Všechny tři tučně zvýrazněné výrazy jsou slovesa. Tak a máme tady zpívaje, což je přechodník, takže ano, je to sloveso. Jsem je tvar slovesa být, takže je to sloveso. A pak tady máme zachránění, což není sloveso, ale je to přídavné jméno, jací zachránění, takže to třetí tvrzení teda není pravdivé, protože pouze ty dva výrazy jsou slovesy. A poslední ta čtyřka, text je psán volným veršem. Tak s volným veršem už jsme se tady setkali v rámci některého z předchozích testů a říkala jsem vám, že vlastně volný verš je verš, který se více podobá, dejme tomu, klasické řeči. A je to vlastně verš, který nemá tak úplně pravidla, autor nebo básník může ty verše rozdělovat nebo ty věty rozdělovat tak, jak se mu to zrovna hodí, což není tenhle případ. Tady je vlastně pravidelný rytmus v jednotlivých těch verších, takže to čtvrté tvrzení není pravdivé. Tak a jdeme na dvojku. Které z následujících tvrzení o textu 1 je pravdivé? Tak tady budeme pracovat s definicí anafory, což je teda opakování slov na začátku po sobě jdoucích veršů nebo vět. Máte tady i příklad smutná odpoledne nedělní, smutná starými paními. Takže smutná, když se to dá pod sebe ty dva verše, tak vlastně oba dva ty verše začínají stejným slovem. A máme říct, jestli se anafora nachází v první, třetí a čtvrté části. Tak a když se tady podívám, tak v první části anafora není, ve třetí taky ne, ale ve čtvrté tam už ji najdeme hned na začátku, šli jsme. To znamená, že správně bude ta možnost D, že se anafora tedy nachází pouze ve čtvrté části. Tak jdeme na tu trojku. Která z následujících informací jednoznačně vyplývá z textu 1? Tak, budeme vycházet teda z toho, že jsme ten text četli a jednoznačně vyplývá pouze ta informace, že když šel lyrický subjekt nebo ten vypravěč v básni přes most legií, bylo přesně 12 hodin. Protože ve druhé části se píše,
Z Hradčanského domu bylo 12 právě, když teda vracel jsem se domů přes most Legií přesně, takže jednoznačně z toho textu tedy vyplývá to Bčko. Tak a jdeme na poslední 4. Vypište z textu 1 citoslovce. Tak citoslovce, jak určitě víte, tak je vlastně napodobení nějakého zvuku, třeba br, když chceme naznačit, že je nám zima. A v tomhle případě je to ve třetí sloce a je to ten výraz ach, vlastně takový povzdech ach, takže, nebo výkřik tady v tom případě, takže byste tam zapsali teda tohle slovo nebo tenhle výraz, tohle citoslovce. Tak jdeme dál na 5. cvičení, ve které z následujících možností se vyskytuje pravopisná chyba. Takže budeme si všímat teda všech možných pravopisných jevů, tak začneme od toho Ačka. Později mě začaly zneklidňovat i nepodstatné věci. Takže tady bychom se mohli zaměřit třeba na to mě, později koho čeho mě, druhý pád, to znamená 2 písmenka s háčkem, začaly, kdo začaly, ty věci mě začaly zneklidňovat. Takže tady v přísudku na konci teda musí být tvrdé i. Takže chybu jsme odhalili hned na začátku, tím pádem všechny ostatní možnosti už jsou zapsány pravopisně správně, takže tady je správnou odpovědí to Ačko. A jdeme na 6. Přiřaďte k jednotlivým možnostem odpovídající tvrzení. Tak tady půjde o určování větných členů. Takže 1. Anička šla do kuchyně pro talíře. Tak podmět a přísudek Anička šla. Anička šla kam? Do kuchyně, takže příslovečné určení místa. A šla tam za jakým účelem? Takže příslovečné určení účelu. A odpovídá tomu teda ta možnost C. Tak 2. Všichni jsme se sešli na chalupě u babičky. Takže všichni jsme se sešli je podmět a přísudek. Kde jsme se sešli? Na chalupě. Příslovečné určení místa. No a na jaké chalupě? Na chalupě u babičky, což je přívlastek neshodný, takže tomu odpovídá to Dčko. A poslední 3. Honza bude moct jít ven za příznivého počasí. Takže Honza bude moct jít, to je podmět a přísudek, jít kam? Ven, příslovečné určení místa. A za jaké podmínky? Za počasí. A za jakého počasí? Příznivého. Což je teda, ven je příslovečné určení místa, příznivého je přívlastek shodný a počasí je příslovečné určení podmínky a odpovídá tomu tedy to Ečko. Takže ještě jednou, 1 je Cčko, 2 Dčko a 3 Ečko. Tak jdeme na 7. Ke každé z následujících podúloh napište současné, tedy nezastaralé spisovné slovo, které odpovídá zadání a zároveň není vlastním jménem. Tak 1. Napište spisovné tříslabičné podstatné jméno, které je příbuzné se slovem kamenný, skloňuje se podle vzoru pán a neobsahuje předponu. Tak když je to slovo příbuzné, tak budeme vycházet z kořenech slova kamenný, tedy kámen. Má být tříslabičné, podstatné jméno, neobsahuje žádnou předponu. Podle vzoru pán, to znamená mužský životní rod. A vychází mi tedy z toho, že je to ten kameník bez kameníka, jako pán bez pána. A je to taky tříslabičné. Takže tady je správná odpověď tedy kameník. A 2. Napište spisovné tříslabičné přídavné jméno, které je příbuzné se slovem svíčka, skloňuje se podle vzoru jarní a neobsahuje předponu. Tak, příbuzné se slovem svíčka, takže budeme vycházet z toho kořene. Skloňuje se podle vzoru jarní, je to tedy měkké přídavné jméno, tříslabičné, neobsahuje předponu a vychází mi tady z toho přídavné jméno svítící. Tak jdeme na další 2 výchozí texty, které se nám tady vztahují k úlohám 8 až 13. Tak text 2 je tedy definice, se kterou pak budeme pracovat v některé z úloh a půjdeme rovnou teda na tu 8. Budeme teda vycházet zase z toho, že už máme ten text přečtený. Takže rozhodněte o každém z následujících tvrzení, zda jednoznačně vyplývá z textu 1 nebo ne. Tak v 8.1 se píše, že studie zabývající se lidským štěstím dokázala,
že člověk je zdravý pouze v případě, že je co nejvíce obklopen blízkými lidmi. Tak, tady vlastně ke konci se píše, že neméně důležitá je právě i péče o vztahy, které mnohé ovlivňují. Jednou z důležitých veličin je celkové zdraví mozku, které je na vyšší úrovni u lidí, kteří mají rodinu a žijí ve společnosti, než u osamělých lidí bez přátel a členů rodiny. Introverti jsou ale rovněž naprosto zdraví, možná jen potřebují 1 nebo 2 opravdu pevné vztahy a další lidi již nepotřebují. Takže to tvrzení není pravdivé, že by byli zdraví pouze lidi, kteří jsou obklopeni blízkými lidmi. Tak, 8.2. V současné době je do studie zapojeno více účastníků než před 90 lety. Takže tady se píše v 3. Většina z původních účastníků obou studií, nebyla tam předtím zmínka o tom, kolik by jich tam přesně mělo být. A obou studií už samozřejmě nežije. Pracovníci univerzity se ale pod vedením psychiatra Roberta Waldingera zaměřují na potomky původní skupiny. Takže my nemáme přesné počty toho, kolik těch lidí tam bylo předtím, kolik jich je tam teď. To znamená, že nemůžeme říct, že to tvrzení je pravdivé nebo že jednoznačně vyplývá z toho textu, takže ne. 8.3. Muži s vysokoškolským vzděláním jsou šťastnější než muži z městských čtvrtí. Tak, o tom se tady píše v té druhé části. Zařadil do ní 268 mužů z bakalářských ročníků univerzit. Druhá Gleekova studie sledovala 456 mužů z bostonských městských čtvrtí, ale nepíše se tam už ani potom nic o tom, že by některá z těch skupin byla šťastnější než ta druhá. Takže to taky nevyplývá z toho textu. A poslední 8.4. Z původních 2 projektů vznikl jeden, který stále ještě probíhá. Tak to si skoro doufám tvrdit už teď, že je to pravda. Takže projekt probíhá skutečně už skoro 90 let. V roce 1938 jako 2 samostatné projekty, které potom po letech byly spojeny v jednu a nadále monitorují životy těch lidí, kteří jsou do toho zapojeni. Takže to vyplývá z toho textu. Tak jdem na 9. Vypište slovní druhy, kterými může být slovo zdraví. Tak, jsou slova nebo slovní druhy, které můžou v různých kontextech být vlastně i jiným slovním druhem, tím je právě i slovo zdraví. A tady získáte bod, pokud vypíšete všechny vlastně slovní druhy, kterými může být to slovo zdraví. Tak, slovo zdraví, když to vezmeme postupně, může být podstatným jménem? Ano, může. Je to vlastně to zdraví, střední rod, podle vzoru stavení. Přídavné jméno také. Zdraví muži, mladí muži, takže ano. A může být také slovesem, třeba on mě zdraví, můžeme říct. Tak, to znamená, že musíte mít zapsáno podstatné jméno, přídavné jméno a sloveso, abyste získali bod. Pokud vám bude jedno chybět, tak bohužel ten bod nezískáváte. A jdeme na 10. Která z následujících vedlejších vět se nevyskytuje ve 3. části textu 1. Tak a my tam máme hledat větu přívlastkovou, předmětnou, podmětnou a doplňkovou. Tak přívlastková, ta je vlastně hned na začátku. Většina z původních účastníků obou studií, jakých studií, které byly po letech spojeny. Tak, pak máme nadále monitorují jejich životy ve snaze opět odhalit, co odhalit, koho co, to máme vedlejší větu předmětnou. A překvapivým zjištěním je, kdo co je překvapivým zjištěním, že naše vztahy, to znamená vedlejší věta podmětná a vedlejší věta doplňková se tam potom už dál nevyskytuje, takže správnou odpovědí je tady to Dčko, že se tam tedy nevyskytuje vedlejší věta doplňková. Tak, jestli jsem předtím řekla podmětná, tak se omlouvám, ale je to, nevyskytuje se tam tedy ta doplňková. Tak jdem na 11, na kterou otázku v textu 1 nenajdeme odpověď a protože jsme ten text četli, tak jsme se bohužel ale nedozvěděli, proč jsou tedy někteří lidé nešťastní. To znamená, že správná odpověď je to Ačko. Tak 12. Rozhodněte, ve které z následujících možností se vyskytuje multiverbizace. Multiverbizace je nám vysvětlena v tom textu 2
Jedná se tedy o proces, během kterého se z jednoslovného pojmenování stává pojmenování víceslovné, které má stejný nebo podobný význam. Výsledkem je třeba, když řekneme vést boj, tak výsledkem té multiverbizace je bojovat. Tak a když se podíváme na ty možnosti. Pečovat o tělo. Z toho nám vlastně nevznikne žádné jednoslovné pojmenování nebo označení, to nejde. Mít rodinu také ne, žít ve společnosti taky ne, ale přicházet to s odpovědí, můžeme říct odpovídat. Tak. Pardon, já jsem to předtím řekla akorát obráceně, každopádně výsledkem multiverbizace je právě to vést boj a bojovat je univerbizace naopak, takže to je jenom pro vysvětlení. Tak a jdeme na poslední úkol, na 13. Rozhodněte, která 2 podstatná jména musí být doplněna na vynechaná místa ve třetí části textu 1, aby byl text doplněn významově, ale pozor, i gramaticky správně. Tak a musí to být teda v tom pořadí, které je tady určeno. Tak, máme tady dopad a myšlenka. Jak jsme ve vztazích šťastní, mají silný dopad na naše zdraví, to by teoreticky být mohlo. Za objev pak označil myšlenku, že ačkoliv je člověk pro člověka silný dopad, ne, to by tam významově vlastně nesedělo. Tak, když si ten text potom přečteme dál. Tak, pak tady máme vliv a fakt. Takže mají silný vliv na naše zdraví, to by tam být mohlo. Za objev pak označil fakt, že ačkoliv je pro člověka velmi důležitá péče o vlastní tělo. Fakt tady sedí správně oproti myšlence, protože není myšlenkou, že je velmi důležitá péče o vlastní tělo, naopak je to faktem, nikoliv pouhou myšlenkou. Takže proto by ta první možnost tam vlastně neseděla, to Bčko bychom tam dosadit mohli. Tak, ještě pojďme se podívat na Cčko. Mají silný očekávání, to tam nesedí už i gramaticky, takže to můžeme rovnou vyloučit. A dopad, to jsme si už říkali, ale zase domněnku, to nám tam nesedí na to druhé místo, takže jsme si potvrdili, že teda to Bčko je jediná správná odpověď. Tak, jdeme dál na 14. Máme tady výchozí text, což je teda definice pomnožných podstatných jmen, což jsou slova, která mají pouze tvary množného čísla, a to i v případě, že označují pouze jednu věc. Takovým příkladem jsou třeba kalhoty, ty 2 kalhoty, ale i ty 1 kalhoty. Tak, jdeme na a máme rozhodnout o každém z následujících úseků výchozího textu. Máme rozhodnout o každém z následujících úseků, zda obsahuje podstatné jméno pomnožné nebo ne. Takže 14.1. Vždy jsem se zajímal o dějiny umění, ale nakonec jsem šel studovat českou filologii. Tak tady máme slovo pomnožné dějiny, ty dějiny, ty 1 dějiny, ty 2 dějiny. Ve všech pádech vlastně je to vždycky jenom v tom množném čísle. Takže ano, tady se nám objevuje podstatné jméno pomnožné. 2. Když jsem měla zavázané oči, vložil mi do úst něco, co svou chutí připomínalo meloun. Tak, ústa, ta 1 ústa, 2 ústa, zase ve všech pádech je to pouze v množném čísle, takže ano. 3. Náš dědeček má pevné zdraví, nejspíš tady s námi bude dalších 100 let. Tak, tady se nám neobjevuje žádné podstatné jméno pomnožné. A 4. Peníze v naší rodině hrály vždy důležitou roli, proto jsem se s nimi naučil hospodařit už v dětství. Tak, tady taky není žádné podstatné jméno pomnožné, to znamená, že pouze ve 14.1 a 2 odpovíme ano, protože tam se nacházejí podstatné jméno pomnožné. Tak a jdeme na 15. Najděte ve výchozím textu 4 slova, která jsou v něm zapsána s pravopisnou chybou a napište je pravopisně správně.
Tak tady vidím už první slovo, které je zapsáno špatně, a to je slovo cosi. To má být pouze s měkkým i, jedná se vlastně o slovo, které je složené ze dvou částí, co a zvratného zájmena si, které je teda s měkkým i. Tak, pak je slovo téměř, špatně napsáno, to má být pouze m s háčkem, od slova míra vlastně, když si to potom převedeme. Pak máme slovo stály, protože ty stromy stály, takže na konci musí být tvrdé i. A nevyslovil, tam je koncovka il, vždycky s měkkým i, takže bychom napsali teda nevyslovil s měkkým i na konci po v. Tak. A jdeme na 16. Rozhodněte o každé z následujících možností, zda je zapsána pravopisně správně nebo ne. Takže 16 jednička. Trolové žijí ve stinných kamenitých údolích nehostinných hor a jsou přísně chráněni. Tak, tady máme několik možností, kde by mohla být chyba. Stinných, tady máme ale kořen stin, který končí na n, to znamená, že to n se nám musí zdvojit. Ale tady u toho slova kamenitých, tak kdyby to byl kamenný, tak ano, protože přidáváme příponu ní. Ale ve slově kamenitých přidáváme příponu pouze itých. To znamená, že to zdvojené n je tady špatně. Takže ne, není to pravopisně správně. Tak jdem na tu 2. Po 2týdenním trápení lékaři konečně zjistili, co se mému bratrovi stalo. Tak, tady je 2týdenním, tady je to správně, týden nebo den, tady má být 2 n, ale je špatně bratrovi, protože komu čemu bratrovi, je to tady jako podstatné jméno a ne jako přídavné jméno přivlastňovací, takže na konci musí být měkké i. Tak a dál 3. Lyžařské středisko je kvůli oteplení na pár dní prázdné a nečinné. Tak, tady máme například to nečinné, tady mají být 2 n, protože máme kořen čin. Lyžařské pole odvozeno od slova lyže, od výjmenovaného slova, to je taky správně. Tak a tady jinak je teda všechno správně, takže ano. 4. Jarní počasí přišlo letos nějak nečekaně brzy a příroda se s tím musela vypořádat. Tak brzy, výjmenované slovo, vypořádat předpona vy. Tady není vlastně nikde chyba, takže bychom taky označili ano, že je tedy zapsáno všechno pravopisně správně. Tak a jdeme na 17. Seřaďte jednotlivé části textu tak, aby byla dodržena textová návaznost. Tak tady to musíte mít teda seřazeno celé správně, abyste získali 3 body. Pokud budete mít třeba jenom jednu chybu, přehozené 2 možnosti, tak bohužel už nezískáváte body žádné. Důležité je najít samozřejmě ten první, to je takové to klíčové, řekněme. Od toho se dá hezky odrazit, potom už pospojovat ty další části. Každopádně, pokud by se vám dlouho nedařilo najít to první, nebo být si jistí, že tohle je opravdu ta první možnost, tak se pokuste alespoň seřadit k sobě některé z těch částí a pak už vám to určitě půjde líp to poskládat dohromady. Tak, většinou té první části nemá nic předcházet, není tam odkaz na něco, co se stalo. Třeba když jsem se pohnula, znovu vykřikla. Nevíme kdo, nevíme, o čem se tam mluví a tak podobně. Takže Ečko to třeba určitě nebude. Tak, první tady bude to Bčko. První zvuk, který jsem na zítří ráno uslyšela, bylo zaječení doprovázené třeskem. Tak, že Bčko, potom následuje Dčko, potom Ečko, Cčko a nakonec Ačko. Tak jdeme dál na 18. Na vynechaná místa v následujících větách napište tvary slov uvedených v závorkách, tak, aby byly tvary přídavných a podstatných jmen v 7. pádě množného čísla správně zapsány. Takže v 1 jedničce koukala se na mě kým čím, dětskýma očima. A 1 dvojka, na výlov rybníka budou potřeba sítě s kým čím, pozor s velkými oky. Takže 1 doplněno správně dětskýma očima a 2 velkými oky. Tak jdeme dál na výchozí text k úlohám 19 až 24 a jdeme rovnou na tu 19. Takže rozhodněte o každém z následujících tvrzení,
zda jednoznačně vyplývá z výchozího textu nebo ne. Tak v jedničce se píše, že Petr obvinil Edmunda z toho, že rozpoutal bitvu s čarodějnicí. Takže tady se píše, to všechno Edmund a Slané, říkal Petr, bez něj by nás brzy porazili. Čarodějnice měnila naše vojsko v kámen. Takže není v tom textu zmínka o tom, že by rozpoutal tu válku, ale že s tou čarodějnicí bojovali a že ji vlastně porazili právě díky Edmundovi. Takže to není pravda. Ta jednička, 19.2. Petr zachránil jednoho z leopardů tím, že čarodějnici rozbil její hůlku. Tak. Ve dvojce se píše, že se k ní probil skupinkou lidožroutů, zrovna když se chystala na jednoho tvého leoparda a byl natolik chytrý, že jí svým mečem roztříštil hůlku. Takže ano, to je pravdivé tvrzení. A trojka. Lucinka naznačila pochybnosti o tom, že by silicí dokázala zachránit všechny, kteří byli v bitvě zraněni. Tak. I jiní jsou raněni, pravil Aslán, to čtu na konci, když ji viděl, jak stále ještě upřeně hledí do Edmundova obličeje a uvažuje, zda bude silice k něčemu dobrá. Já vím, řekla Lucinka mrzutě. Ještě chviličku, prosím tě, dcero Evina, pravil Aslan důrazněji. I jiní tu zápasí se smrtí. Takže ona nepochybuje o tom, že zachrání všechny, ale pochybovala o tom, že zachrání ten Petrův život. Tak a jdeme na poslední 4. Během bitvy se vojáci snažili zabít čarodějnici, avšak nakonec se jí zabít nepodařilo nikomu. Tak, tady se píše, že roztříštil tu její hůlku, místo aby se pokusil napadnout přímo ji a nechat se přitom proměnit v kámen, jako to udělali ti předtím. Když bylo po hůlce, měli jsme zase jakous takovou šanci, jen kdyby nás předtím tolik nepadlo. Hrozně to schytal, pojď se na něj podívat. Takže nepíše se tady nikde, že by ji přímo zabil, jen pouze to, že jí roztříštil hůlku, ale to ještě neznamená, že kvůli tomu zemřela, ale spíš, že teda prohrála. Každopádně z toho textu ta informace přímo nevyplývá, takže respektive to, že umřela, takže umřela. Takže ano, to tvrzení je pravdivé, protože se jí nikomu zabít vlastně nepodařilo. Tak 20. Který z následujících básnických prostředků je uplatněn v podtržené části výchozího textu? Tak kam se člověk podíval? Takže měnila naše vojska na kámen, kam se člověk podíval. Tak v tomhle případě, možná už se mi i cítíte, jak jsem to vlastně přečetla, že se jedná o nadsázku, tedy o nějaké zveličování. Personifikace je vlastně zosobňování, přirovnání je, že přirovnáváme něco k něčemu a kontrast je vlastně protiklad. Takže i kdybyste si takhle vyloučili jednotlivé možnosti, tak vám zbyde právě nadsázka. Tak a 21. Určete, ke kterému literárnímu žánru se řadí výchozí text. Tak je tam spousta různých motivů, je tam třeba i ta čarodějnice, ale je tam i nějaká vlastně bitva, jsou tam leopardi, možná jste i někdo poznali, že se jedná o úryvek z letopisu Narnie. Tak a jedná se tedy o ukázku literatury fantasy. Tak 22. Ve výchozím textu se objevuje tato přímá řeč. I jiní jsou ranění, pravil Aslan. Převeďte ji do řeči nepřímé. Takže ten úryvek bychom převedli do řeči nepřímé jako Aslan pravil, že i jiní jsou ranění. Tak 23. Vypište z druhé části výchozího textu synonymum slova konkrétně. Tak, ve druhé části synonymum slova konkrétně a máme tady, aby se pokusil napadnout přímo ji, nebo konkrétně ji, takže synonymem slova konkrétně by bylo slovo přímo. A poslední 24, která z následujících informací o výchozím textu není pravdivá. Takže v Ačku se píše, že se v textu objevují prokazatelně pouze 2 postavy ženského pohlaví, označené vlastním jménem. Tak jsou tam 2 postavy ženského pohlaví, to je pravda. Je tam vlastně čarodějnice a Lucinka, ale pouze Lucinka má teda vlastní jméno, to znamená, že to Ačko není pravdivé. Tak a ty ostatní tedy jsou.
Tak, jdeme na 25. Na vynechané místo v českém ustáleném slovním spojení doplňte příslušné podstatné jméno v náležitém tvaru. Tak, tady máme na konci, možná to někteří znáte, možná bohužel ne. Každopádně, pokud to neznáte, tak se to dozvíte a můžete se s tím setkat reálně opravdu u těch přijímaček. Kdo seje vítr, sklízí bouři. Takže byste správně doplnili tady to slovo vítr. Tak 26. Nahraďte spojení slov občanský průkaz jednoslovným výrazem. Tak někteří už možná máte, někteří si pro ní teprve půjdete a je to tedy občanka. Tak jdeme dál na 27, která z následujících možností obsahuje pouze slova mnohoznačná. Takže v Ačku máme kmen, země, jablko a židle. Židle je slovo jednoznačné, to znamená, že tahle možnost to nebude. Bčko list, les, síkora, oko. Tady máme les a síkora. V Cčku duše, hra, kořen, vlna. Tak každé z těchto slov může mít více významů, to znamená, že správně je to Cčko. Když se podíváme do Dčka, tak tam máme klika, kolo, ucho, káva a jednoznačné je tam vlastně slovo káva. Takže všechna slova mnohoznačná jsou pouze v té možnosti C. Tak 28. Z následujících vět vypište základní skladební dvojice. Takže 1. Zachytit porod slona v divočině na kameru je téměř nemožné. Takže co je nemožné? Zachytit. Zachytit je nemožné, takže zachytit podmět je nemožné přísudek. Přísudek je jmenný se sponou. A podmět tady máme vyjádřený vlastně infinitivem slovesa. Tak a 2. Obrazy z výstavy se již momentálně prodávají. Takže kdo se prodávají? Obrazy se prodávají, takže obrazy podmět, prodávají se přísudek. Tak 29. Tady máme výchozí texty k úloze 29. V textu 1 máme vysvětleno nebo definováno slovo metonymie, což je teda stylistický prostředek, při kterém dochází k přenesení významu na základě věcné nebo logické souvislosti mezi dvěma jevy. Například četl jsem Máchu, nečetl jsem Máchu, to je autor toho díla, dejme tomu třeba díla Máj, takže četl jsem knihu, kterou napsal právě Karel Hynek Mácha. Tak, v textu 2 máme potom fráze, ze kterých budeme vybírat. Takže vypište čísla vět uvedených v textu 2, ve kterých je uplatněna metonymie. Tak, metonymii teda najdeme ve 2. Od Bílé hory se téměř nic nezměnilo. Bílé hory to znamená od bitvy na Bílé hoře. Potom v 3. už vyšel ten nový Vývek, to znamená kniha, kterou napsal Vývek. A 6. od kdy posloucháš Mozarta. Zase ne Mozarta, ale hudbu, kterou složil Mozart. Tak jdeme na poslední, 30. cvičení. Přiřaďte k jednotlivým souvětím odpovídající tvrzení. Tak a tady půjde o to hledat slova citově zabarvená. Takže 1. Před naším domem se procházelo velké psisko, jehož majitel byl v nedohlednu. Takže tady citově zabarvené je slovo psisko, jinak žádné, to znamená, že tomu odpovídá to Ačko, že slovo citově zabarvené se nachází pouze v první větě souvětí. 2. V jeho pokoji to momentálně vypadá jako v džungli. Prosila jsem ho, aby si ten bordel konečně uklidil, ale vůbec mě neposlouchal. Takže tady jsou 2 slova citově zabarvená, a to džungle a bordel. Džungli známe jako džungli jako ten les, takže, ale v tomhle kontextu je to vlastně citově zabarvené. Tak a odpovídá tomuto Dčko, že v první větě souvětí se nachází jedno slovo citově zabarvené a ve třetí větě se také jedno nachází. Tak jdeme na 3. Honza se každý večer dívá na televizi, přitom se dokonce přežírá sladkostmi a chlastá u toho sladké limonády. Takže tady máme taky 2 slova, přežírá a chlastá. A odpovídá tomu Ečko, že ve druhé větě souvětí se nachází jedno slovo citově zabarvené a ve třetí větě se taky jedno nachází. A poslední 4. Včera jsem byla na školní besídce
ale po chvíli jsem musela odejít, protože to skřehotání malých dětí se nedalo poslouchat. Takže tady je jedno citově zabarvené a to je skřehotání a odpovídá tomu Cčko, že slovo citově zabarvené se nachází pouze ve třetí větě toho souvětí. Tak společně jsme zvládli další rozbor testu z českého jazyka a literatury k přijímacím zkouškám na nečisto a já věřím a doufám a myslím, že můžu mluvit za celý tým si přijat, že jste měli co nejméně chyb a že vám tento rozbor ty případné chyby dostatečně objasnil. Takže vám děkuji za pozornost a přeji hodně štěstí u těch skutečných přijímaček.